Buenas tardes, amigos. Vítám vás u vašich obrazovek. Takže, vážení přátelé, pokračujeme v těchto přenosech z amazonského pralesa. V podstatě tady uprostřed pralesa je možné se napojit na energetické pole celé planety a možná vás překvapí to, že dost času v poslední době tady trávím tím, že se snažím vnímat změny v energetickém poli české kotliny, našeho nádherného biohema, protože samozřejmě, kdybych se měl tak vyjádřit svoji rodnou zem svého těla, nesmírně miluji a je to území nádherné, ke kterému mám velmi silný vztah. A i když jsem tady uprostřed pralesa, tak se nalaďuju často právě na toto území, které si moje duše vybrala k tomu dobrodružství současnému. A nestačím se divit, co všechno se tedy v tomto poli děje. Někdy to konzultuji se svými přáteli indiánskými šamany a ti také se nestačí divit. Přemýšlím o různých věcech a přemýšlím o možnosti změn, nápravy. Já si myslím, že se teď hodně hraje o stav celé planety, o stav celého lidstva. Je to taková neviditelná válka, která opravdu probíhá. Možná si ji málo kdo uvědomuje, ale třeba si ji už uvědomuje dnes víc a víc lidí. Těžko říci. Každopádně to, co se teď děje v Čechách, je zvláštní. Je to zvláštní situace a ten boj je patrný. Já si myslím, bez nějakého přehánění, to není nějaký národní patos nebo nějaký nacionalismus, nedej bože, ale mám ten pocit, že to území české kotliny je jedno, jak mu říkáme. Velká Morava nebo Biohemum nebo jakkoliv. Tak to území je významné. Je významné svojí energií. A může způsobit hodně, hodně změn v celém poli Evropy a samozřejmě celé planety. Vždyť tahle ta planeta je maličká. Všechno tady souvisí. Všichni jsme jako spojené nádoby na té planetě. A určitě má význam trošičku teď zabojovat o další podobu našeho slavného biohema. Nebo chcete-li Velké Moravy, to už dle osobních preferencí toho, jak chcete to nádherné území nazývat. Čechy jsou nádherné území, Morava je nádherné území, opravdu nádherné. A má velmi silnou energii, velice silnou energii. Ta energie je uložena v každém stromě, v každém tom starobylém místě, v každém kameni, v každém stromořadí, je všude. Je to velice silná energie, je v ní energie našich předků a jsou to velmi silná pole. Jak by řekl kolega doktor Rupert Sheldrake, biolog anglický, je to jakési silné morfogenetické pole. No a já mám pocit, že jsme teď tak v tom bodě, kdy skutečně by mohly už nastat nějaké pozitivní změny. Velice mnoho lidí se v Čechách probouzí z jakési letargie, z jakéhosi spánku. Probouzíme se po mnoha generacích z jakéhosi spánku. Vždycky to je nějaká taková probouzecí vlna. Třeba doba husitská. Můžeme si myslet o husitech, co chceme, že to byli zločinci a zloději a labkové, ale já si to nemyslím. Ta doba, byla to doba heroická, byla to doba, kdy bylo vytvořeno velice silné, velice čisté morfické pole. Narodil jsem se v Táboře, v husitském městě, takže
možná mám trošku aspoň právo k tomu morfickému poli něco říct, protože jsem v něm vyrůstal, cítil jsem ho už od dětství jako unikátní energetické pole. Energetická pole jsou fakt, vytvářejí se, vznikají, ovlivňují hmotné dění, skupinová pole. Skutečně to je něco takřka hmatatelného. Já si myslím, že to byla velmi heroická doba, která hodně očistila tu českou kotlinu, měla vliv na celou Evropu. Možná bychom ji mohli považovat vůbec za počátek novověku. A bez nějakého přehánění. Byla to doba velké změny v cítění, v myšlení, kdy obrovské množství lidí na území Čech se probudilo a pochopili, že nějaká katolická církev není to pravé ořechové, že to je skutečně cosi manipulujícího, že to je něco, co není správné, že to je něco, co člověka vede úplně jinam, než kam může on sám kráčet jako svobodná bytost, jako bytost propojená se skutečným Bohem, s tím, co lidé nazývali v Evropě a dodnes nazývají slovem Bůh. Každá kultura proto má samozřejmě svá pojmenování. Nemusíme lpět nutně na tom pojmenování Bůh. Je jedno, jestli tomu říkáte absolutno nebo univerzální vědomí, nebo mu, jak tomu říkají Japonci. To je úplně jedno. Ale je to jakási inteligentní prasíla, jakýsi prazáklad a v té době husitské cítím, že se lidé na tuto prasílu mnohem, mnohem lépe dokázali napojit. A dokázali jakoby se vymanit z určité sítě, z určitého labyrintu, z takové pavoučí, lepkavé sítě, která v podstatě potáhla celou Evropu v té době a nebylo z ní zdánlivě úniku. V současné době taky dochází k velkému probouzení lidí. A navíc v současné době lidé mohou spolu daleko snadněji komunikovat díky té neuvěřitelné věci, úžasné věci, kterou už dneska považujeme za jakousi normu. Není to norma, je to zázrak, je to internet, díky kterému taky teď můžete naslouchat tady nějakému bláznovi z pralesa, který asi moc by se do nějakých mainstreamových médií nebo na televizní obrazovky nedostal, nebo občas se tam třeba dostane, ale asi prostě ne tak často, že? Nebo to, co teď vám chci říkat, by se asi tak snadno skrze ty televize s tím množstvím cenzury a s jejich majiteli nedostalo. Velice mi záleží na tom, aby to energetické pole Čech, Moravy, České kotliny, mohli bychom volit třeba teda ten symbolický název Bojohema, abych neurazil třeba Moravany nebo Slezany, tak, abychom tomu neříkali jen Česko, tak skutečně jakoby hodně mi na tom záleží. Hodně mi na tom záleží a i když jsem tady uprostřed pralesa, tak tím víc mi na tom záleží. Myslím si, že my bychom mohli opravdu jako ti bájení bojové, my bychom mohli skutečně udělat hodně. V tom našem morfickém poli jsou všichni naši předkové a my dobře víme z genetických studií, že to nejsou jen Slované, že jsou to skutečně Keltové, částečně Germáni a řekl bych, že my neseme ve svých genech něco mocného, něco velmi silného. Když sem přijíždějí Češi k šamanům do pralesa, tak šamani říkají, s vámi se perfektně pracuje a není to nějaké podbízení, šamani moc si na nějaké podbízení bílým hubám nepotrpí, spíš naopak, ale myslí to naprosto upřímně, říkají, s vámi se pracuje velice dobře, vy máte tu sílu, vy máte ten potenciál, vy máte prostě tu budoucnost. Tak třeba mají pravdu. A o Čechy se podle mě teď hodně bojuje, hodně se hraje o Čechy, hodně se hraje o budoucnost.
Já si myslím, že bychom měli v současné době využít té převratné doby změn. Indiáni tady v Peru říkají, že přichází doba pačakuty, doba, kdy se jakoby všechno obrátí na ruby, kdy se věci změní a změní se k lepšímu, mají se změnit k lepšímu. To není nějak můj názor, je to názor andských šamanů, starých šamanů, kteří mají jasnovidné schopnosti, ty lze dokázat vědeckými experimenty, že je mají. A když vám určí, co je v nějaké bedínce a stokrát po sobě to přesně určí v nějakém vědeckém testu svým mimosmyslovým vnímáním, tak třeba mají pravdu i v tomhle, že od někud ze středu galaxie má přijít na tuto planetu i na jiné planety jakási jemná energie, která tady sice už dříve jako byla, ale nikdy ne v takovémhle množství, jakási vlna. A ta energie není ani destruktivní, ale ani spásná. Ta energie, jak říkají šamani, je prověřující. Ta energie jakoby prověřuje civilizace, můžeme si o tom myslet, co chceme. Jak říkám, nevyjadřuji svůj názor, ani bych vás se neodvažoval nějakými svými chobotovými názory, já jsem jenom byl v džungli, nějakými svými názory obtěžovat, a abyste ztráceli svůj drahocenný čas. Ale jsou to názory šamanů, kteří, jak říkám, mají určité schopnosti a ty schopnosti lze prověřit. Já osobně se přiznám, že nevěřím ezoterikům, nevěřím ezoterice. Každý na to může mít svůj názor. Já prostě ezoterikům nevěřím. Ale věřím v jasnovidnost, protože jsem poznal lidi, kteří jasnovidní jsou. Třeba i v Čechách. Znám třeba jednoho člověka, který pracoval ještě pro starou Kahudovu laboratoř v ČVUT v Praze, a v sérii experimentů tento člověk byl 200krát za sebou schopen přesně určit, jaký předmět se nachází v kovové bedně vzdálené několik kilometrů. Je to zaznamenáno, nikdo tam nemohl švindlovat. Takže když mi tento člověk řekne něco o mojí auře, nebo o tom, jak mám nebo nemám aktivní nějaké energetické centrum, nebo že na mě ulpěla nějaká třeba negativní energie, abych se jí zbavil, nebo mi řekne něco, cokoliv jiného, třeba o vesmíru, nemusím to brát samozřejmě jako fakt, nemusím to brát, že tak to je a prostě tomu věřit, ale ta pravděpodobnost, že má pravdu, je dost vysoká, že rozhodně o tom budu přemýšlet a a priori to neodsoudím jako nesmysl, protože vím, že bylo dokázáno, že ten člověk mimosmyslově vnímá. Takže když mi řekne, že mám třeba nemocné ledviny, protože to vidí, no tak asi prostě si neřeknu, je to vůl, prostě něco pindá. Když mi to řekne ezoterik, tak si řeknu, je to vůl, něco pindá. Protože vlastně ten ezoterik nedokáže své schopnosti dokázat a ani nechce, protože ví asi, že žádné nemá, že je vlastně podvodník. Každý si vydělává na život, jak může, nikoho nesoudím, ale chci jenom tím nějak vymezit svůj vztah k celé ezoterice, kterou považuji za podvod, za blábol a nezabývám se jí. Stejně tak jako žádným takzvaným ezoterikem. Ale mám obrovskou úctu k jasnovidným lidem, k lidem, kteří mimosmyslově vnímají, a mezi tyto lidi patří i někteří moji blízcí přátelé, které znám roky, právě tady v amazonském pralese nebo v Andách. Někteří ti šamani jsou už starší pánové, kolem stovky, i když se pohybují jak často jak mladí kluci, když jedou na kánoji nebo šplhají na strom pro nějaké plody a podobně. Ale jsou to prostě už přeci jenom solidní starší pánové. A tito lidé, pokud mi řeknou, že v určitou dobu jde na tuto planetu nějaká zvláštní energie, tak jim mohu věřit, nebo prostě mohu vám tu informaci předat s klidným svědomím, že asi nestrácíte v tuhletu chvíli čas. Když vám to řekne jeden šaman, druhý, 20. šaman, a někteří mezi sebou nemají ani žádné kontakty, nečtou časopisy, nesledují internetové diskuze, ve svých osadách nemají elektřinu nebo žijí mimo osady, nebo neumí číst a psát většinou,
tak samozřejmě se nad tím zamýšlíte. Já sice od dětství takzvaně mimosmyslově vnímám, ale nepovažuji se za nějakého jasnovice nebo něco takového, to bych se rozhodně neodvažoval. Ale šamanům vděčím, že jsem tu svoji v uvozovkách schopnost, která spíš by mě asi dostala do Zwanghausu, kdybych se s šamany nesetkal, byla spíš pro mě přítěží v dětství, v mládí. Chtěl jsem se toho zbavit. Tak v podstatě sice jakoby určité ty schopnosti mám, ale a jak se nalaďuju, vnímám, tak samozřejmě vnímám něco podobného. Ale jak říkám, neodvažoval bych se váš čas jaksi tímhletím způsobem nějak zabírat pro sebe a pro nějaké své vize, to v žádném případě. Takže jsem spíš takový prostředník, poslíček v tomto směru, který jenom upozorňuje. Já si nemyslím, že ten vývoj v současné době se ubírá nějakým ideálním směrem, a pokud to tak necháme, tak se můžeme dostat skutečně asi časem a možná dřív, než si myslíme, docela do velkých problémů. Vidíte sami, co se děje v Evropě, v takzvané Evropské unii. Vidíte sami, jak krachují ekonomiky. Já mám možnost konzultovat se s lidmi, kteří tedy mimosmyslově vnímají. Nejsou to jen šamani, jak jsem říkal, jsou to i lidé v naší kultuře, v naší civilizaci. Měl jsem možnost se díky shodě okolností různých setkat třeba s lidmi v Rusku, kteří někteří z nich pracovali i pro vládu, nebo dodnes pracují, nebo pro tajné služby, a kteří teda dokážou velmi dobře mimosmyslově vnímat, a znám pár takovýchto lidí i v jiných zemích, třeba ve Spojených státech. Trošku celá planeta je teda propojená a jasnovidní lidé o sobě ví, někteří o sobě vědí. A takže můžeme mluvit o jakési mafii jasnovidných v uvozovkách. Prostě je to jakási síť lidí, kteří o sobě přeci jenom vědí. Myslím ti skutečně jasnovidní, protože většinou sami sobě moc nepomůžete, spíš vám pomůže vždycky někdo jiný, i když jste jasnovidný. Takže samozřejmě logicky lidé vytvářejí vždycky nějaké aliance a i ti jasnovidní lidé se snaží si navzájem pomoct. Vesměs ti lidé, se kterými jsem v kontaktu, tak se shodují na tom, že země je v současné době hodně manipulována a jsou manipulována hlavně území, která jsou perspektivní pro budoucnost, která mohou hodně přispět k nějaké velké kolektivní změně. A světe divce, nebo Čechu a Moravane divce, Kelte divce, k těmto územím je teda přiřazováno i území naše, tedy Bojohemum. A samozřejmě je to pro nás dobré, je to podsta. Na druhou stranu se dostáváme tímto do situace, kdy prostě na to naše území je vlastně vytvářen nějaký silný tlak. Dějí se zvláštní věci. Podívejte, jaký příklad bych vám třeba mohl říct. Na co bych si vzpomněl. Z toho, co je divné, nějaký příklad, prostě, na kterém zjistíte, že se děje něco hodně divného. Podívejte se třeba tak církevní restituce, to je dobré téma, tady v pralese deštném, že? Tak je to jenom malý příklad toho, co se děje. 80% našeho obyvatelstva to prostě nechce. Všichni to víme. Přesto je to neuvěřitelné. K tomu má dojít. Proč? Z jakého důvodu? Když samozřejmě logicky o něčem tak významném, že jo, jako je dát v současné době, v době opravdu nedostatku, ekonomického nedostatku, krize, v době, kdy nemáme na provoz zdravotnických zařízení, kdy lidi, kteří celý život makali, jak blbečci makali, prostě dneska jsou to staří lidé, nemají prostě na přežití, jo, nakopem je do zadku, celý život makali, pracovali, teď je nakopem do zadku.
nemáme prostě opravdu na provoz zdravotnických zařízení. Já mám řadu přátel mezi doktory v Čechách, šéfy zdravotnických zařízení. Vím, jak to v těch zařízeních vypadá zprostředkovaně. Je to hrozná situace, fakt hrozná. Takže schází peníze na řadu základních věcí, které skutečně jako jsou pro lidskou důstojnou existenci naprosto nezbytné. A my dáme nějakých 80 miliard na tak malou zemi jako Čechy, je to fakt strašně moc, dáme církvím. Ale to není všechno, ještě jim dáme 1% plochy České republiky. A my to vlastně odevzdáme jinému státu, odevzdáme to Vatikánu, což je jiný stát. Jo? Představte si, že by se mělo odevzdat 1% plochy České republiky třeba Spojeným státům, nebo Rusku, nebo Polákům třeba. Ale když je vysloveno slovo referendum, je to naprosto přirozené, že o takovéhle věci nutně bychom měli rozhodovat prostě referendem. No tak hlavní mass media mají zakázáno o tom mluvit vůbec, vyslovit to slovo referendum. To je zvláštní, je to divné, je to skutečně hodně pitoreskní situace a člověk by se tomu zasmál, kdyby to nebylo tak, protože to je trapné, jo? Je to hloupé, absurdní a člověk by se tomu asi s chutí zasmál, kdyby nešlo prostě o naše peníze a kdyby nešlo o situaci, kdy vlastně nějaká organizace, kterou v podstatě nikdo nechce, v podstatě skoro nikdo ji na našem území nechce, třeba katolická církev, má dostat obrovskou dotaci. Je to jenom příklad, o kterém mluvím. Ono je to na jednu stranu dobře, že dochází k těmto věcem, protože spousta lidí se začíná probouzet a ptají se, a co je zatím? Třeba se každý nezeptá, ale možná, že někteří se začínají ptát, co se to děje, pro Boha, co se to děje. Nikdo tohleto nechce, ale jakási maličká skupinka lidí, jakási vláda, kterou taky nikdo samozřejmě nechce, tak jakási vláda se rozhodne něco takového prosadit a jede to přes nás jako tank. A nikdo to jakoby nemůže zastavit. Co se to děje? Jo? Je to jenom malý příklad. Samozřejmě, že odevzdání toho 1% našeho území cizímu státu, to je z Vatikánu, a kromě toho hromady miliard nějaké organizaci, kterou nikdo nechce, je absurdita. A navíc ta představa, že tady církev jakoby měla nějaký majetek, je lež. Je to naprosto scestná představa, je to totální lež. Všichni právníci, se kterými jsem o tom mluvil, moji přátelé, to považují za čistý podvod, čistou lež. Dokonce i mnozí teologové to považují za naprostý nesmysl, za úplnou absurditu. Jo? Kdy peníze mají obrovské peníze, miliardy, mají získat církve, které třeba neexistovaly ještě před rokem 48. Jo? Jeden člen té církve dostane třeba 100 tisíc, 200 tisíc, 300 tisíc, když se rozpočítají. V podstatě sekty, různé sekty, nově vzniklé. Ale dostaneme se k tomu, proč použil jsem prostě tento příklad, protože je teď po ruce. Příklad toho, že se něco divného děje. Jo? A dostaneme se možná k tomu snad, jako co a proč se děje. Takže podívejte, všichni, kdo znají historii, nejen všichni právníci ví, že to je podvod, totální podvod, ty restituce, ale i všichni historici se shodnou na tom. Podívejte se, neguje se tím dokonce patent Františka Josefa II. Jo, z nějakého roku 1781, jestli se nemýlím, kdy Franz Josef, že osvícený císař, už tehdy zrušil veškeré kláštery, které se nevěnovaly léčení a které se nevěnovaly vědě, léčení a vědě. Jo, tak prostě zrušil. Dobře udělal. Osvícený panovník. A někdy si říkáte, že je možná fakt lepší monarchie než nějaká takzvaná demokracie, ve kterou se často demokracie zvrátí. Dřív než jako se stačí lidi trošku probrat, tak z demokracie máte nějakou demonokracii. Tak třeba někdy osvícená monarchie může být
i docela dobrá. No, ale takže patent Josefa II., že z roku 1781, kdy byl založen státní fond, čistě státní fond, spravovaný stát, panovníkem, tedy státem, a to byl takzvaný církevní fond. Takže jako jaký majetek? Jaký majetek? Církev získala majetek po roce 1618. Všichni dobře víte, co se tehdy stalo, že jo? Tehdy získala násilnou rekatolizací, ukradla majetek. Před rokem 1618 v Čechách v podstatě nebyl žádný katolík, jo? Ale násilnou rekatolizací, kdy z Čech byli vyhnáni ti nejlepší lidé v té době, nebo byli popraveni, umučeni, že jo, veřejně ti nejlepší lidé, nejlepší kusy z našeho stáda, tak říkajíc, tak je prostě oddělali. Tak ti duchové, já si myslím, Jan Jesenius nebo Komenský, ti duchové teda opravdu asi si myslí, že jsme se totálně zbláznili. Jo? Těchto lidí všech. To byl výkvět, genetický výkvět, morální výkvět, intelektuální výkvět našich národů. A prostě buď je pozabíjeli, celé rodiny byly umučené, včetně malých dětí, ví se o tom. Takže došlo k násilné rekatolizaci a církev si nakradla majetek. Nakradla si prostě obrovský majetek. Takže vlastně pokud dneska někdo říká ze současné takzvané vlády, jo, je nutné bezpodmínečně vrátit to, co bylo ukradeno. Jo, tak vlastně je to situace, kdy chcete vrátit zloději to, co ukrad. Jo, chcete prostě zloději vrátit to, co ukrad. Pokud ta současná takzvaná vláda říká, že je třeba vrátit, co bylo ukradeno, no tak ať to teda vrátí. Jo. Ať to vrátí ona, nám, to, co nám všechno nakradla. Neuvěřitelnými způsoby, neuvěřitelnými podvody. Ale rozhodně se to tam netýká tématu nějakých takzvaných restitucí. Ve skutečnosti obrovských dotací organizacím, které nikdo nechce. Jo? Církevních organizací, sekt, které nikdo, v podstatě nikdo na našem území nechce. A to ještě za situace, kdy skutečně nemáme na provoz zdravotnických zařízení, nemáme na důstojnou péči o starý lidi, kteří celý život makali, nemáme na léčbu dětí. Co to sakra je? Jo? Co se to děje? Popírá to naprosto celou logiku historie. Vezměte si už teda ten osvícený panovník Franz Josef omezil nesmírně moc církve, protože věděl, že to je špatný, že to je zlo, ta církev. Už v tom roce 1781 prostě to lidi věděli. Konečně naprosto to neguje všechny ideje, všechno to, s čím vlastně byl zakládán náš stát. Jo? V roce 1919 Masaryk začal s takzvanou vlastně s velkým jakoby s velkou reformou. Jo? Začala velká reforma, která se právě taky týkala církevních majetků a snažil se tím vlastně začít napravovat ty obrovské křivdy. Ty obrovské křivdy a napáchané po Bílé hoře. Jak církev přišla k těm majetkům? Skutečně je nakradla. Normálně je nakradla. Získala to násilným způsobem. Jak říkal velký francouzský spisovatel Honoré de Balzac, tak za každým velkým majetkem hledej zločin. Já si myslím, že v tomto případě ho nemusíte hledat nějak dlouho, ten zločin. Jo? Církev nesmírně utiskovala lidi. Byla proti všemu pozitivnímu vždycky. I když můžeme mluvit o výjimkách, ale ve skutečnosti to byl veliký utisk. Jo? Ta církev spolupracovala s feudální mocí velice úzce, s feudální diktaturou
a vlastně vytvářela pro ně jakousi platformu ideovou, aby ti lidé mohli být v té feudální diktatuře ovládáni. Během života budeš trpět, dobře se za tebe bude mít ten feudál, ale po smrti tam to bude, se budeš mít dobře. Pokud posloucháš církev, pokud platíš církvi, pokud jsi zhřešil, tak odevzdej církvi všechny majetky, jo, svoje, aby po tvé smrti všechno získala církev, půjdeš do nebe, kup si nebe, kup si ráj, známe to. Ale není třeba to až takhle třeba rozvádět to téma, jenom prostě všichni víte, o čem mluvím, všichni, znáte historii, nemá smysl o tom nějak rozvláčně tady v džungli mluvit. Ale každopádně důležité je, že takzvaná vláda, tedy maličká skupinka lidí, chce prosadit něco, co nikdo nechce. Jo? A je nám naprosto bráněno v tom, abychom my se rozhodli, co teda chceme nebo nechceme. Samozřejmě, vezměte si to, když teď odevzdáme 1% svého území státu, jinému státu, tedy Vatikánu, samozřejmě, že zákonitě od nás potom může kde kdo chtít lecos jiného. Co Sudety, že? Tak vždyť to vlastně není naše. Jo? A tak dále. Ale je to prostě absurdní rozhodnutí, myslím si, že očividně velmi zhoubné pro nás jako národ, jako stát. Ale je to jenom malý příklad toho, co se děje v současné době po celém světě. Že malá skupinka lidí rozhodne o těch všech, jo, o celém státě, o celém území. To tež se děje tady v Peru, to se děje kdekoliv. A teď, jak je to možné? Jak je možné, že ta malá skupinka lidí, takzvaných politiků, může vlastně měnit naše životy? Kdo jim dal to právo? Kdo jim dal právo nás zcela ignorovat? Naprosto nás ignorovat. Jo? Jako kdybychom byli podsvinčata na nějaké farmě, kterou vlastní teda tady ta skupina vyvolených těchto nadlidí. Dostáváme se teda k těm šamanům jasnovidným a jiným jasnovidným jim přátelům. Ta informace, která ke mně jde ze všech stran, je zajímavým způsobem jednoznačná. A sice tyto malé skupiny lidí, tyto takzvané vlády, jsou vlastně dostávány k moci určitým zvláštním způsobem. My de facto v současné době bychom měli získat především kontrolu nad tím mechanismem, jak se tito lidé dostávají k vládě. To je naprosto klíčová a naprosto nezbytná věc. Jo? To je to nejdůležitější. Takže bychom měli právě tady o to v současné době především bojovat, abychom mohli si vládnout skutečně my, aby nám nevládl nějaký podivný odpad. Jo? Zvláštní odpad, v podstatě podivní jedinci. Podivní jedinci, kteří nejsou vzorkem toho národa. Jsou to nějací divní mutanti. Je to něco jiného. Podívejte se na současnou vládní garnituru. Napadne vás slovní spojení divný mutant. Jeden vedle druhého. Nemůžu si pomoct, mě to aspoň tady to slovní spojení napadá. A teď kde vlastně tady ta skupinka divných mutantů bere ovšem svoji sílu k tomu, aby mohla rozhodovat o našem osudu. Jo? Komu dáme 1% svého území, komu dáme 80 miliard. Kde berou tu sílu? Když se na tu věc podíváte jasnovidně, možná, že pro mnoho lidí samozřejmě to bude něco neakceptovatelného, jasnovidnost. Bylo to nesčetněkrát vědeckými důkazy ověřeno, dokázáno. Najděte si na Google třeba britskou společnost, že jo? British Psychical Research. Jenom tam najdete spoustu materiálů. Hromady, můžete to číst, roky důkazů mimosmyslového vnímání. Byl jsem na jakémsi výměném pobytu v Rusku. Měl jsem tam to neuvěřitelné štěstí, že jsem se dostal na katedru akademika Vasiljeva. Ovlivnilo mě to na celý život, protože jsem se tam dostal k těmto výzkumům a zjistil jsem, že ruští soudruzi, marxisté, leninisté se tím už zabývají 20 let,
a vláda na to dává hromadu prachu a že ty věci hlavně fungují. Ale může si o tom myslet, kdo chce, co chce, dobře. Já jakoby nevěřím v to, že jasnovidnost funguje. Já vím, že funguje. Já skutečně vím, že funguje. Byl jsem u pokusů, kdy jsme přenášeli obrázky, ne nějaké jednoduché třeba Zenerovy karty, ale složité obrázky, třeba jsme namalovali draka, jo, a toho jsme přenesli do vědomí lidí vzdálených několik kilometrů, kteří ho nakreslili automatickou kresbou a stovky jiných podobných zajímavých pokusů. Konečně tyhle ty věci se dají demonstrovat, že jo, ty pokusy se dají zopakovat. To, že se nedostávají na veřejnost, já za to nemůžu. Každopádně, kdo hledá, najde a můžete si najít prostě výsledky těchto vědeckých experimentů a nemusíte mě mít automaticky zavolat. Kvůli tomu, že prostě se ty informace ven třeba v takové míře ještě nedostaly. Takže když teda přihlédneme k tomu jasnovidnému vnímání, tak třeba bývalých dálkových pátračů, kteří pracovali jako špioni pro různé vlády, s některými se znám osobně, tak tito lidé tvrdí, že tyto skupinky jsou řízeny. Že jsou řízeny, ano, jistě můžeme si říci, je to paranoia prostě nějaká, nějaké konspirační paranoidní teorie, kterých je plno, ale zase, když se na tom shodnou v podstatě všichni tyto dálkově vnímající lidé, aspoň je slušné se nad tím zamyslet. Že tyto skupinky jsou prostě jakoby hlídány, řízeny, ti lidé se dostávají k moci zvláštními způsoby, zvláštními mechanismy a to po celé planetě, po celém světě. Existuje tedy cosi jako jakási neviditelná globální elita, jakási globální neviditelná síť. A tato síť vlastně vždycky v každé té zemi má své želízko v ohni, to je takzvanou vládu té země, tedy zrádce té země, pátou kolonu. A těch lidí není moc a dokáže snadno kontrolovat mnoha různými způsoby. Samozřejmě nejlepší kontrola je přes prachy, to je jasné. Ale je i vydírání, jsou různé cesty. Ti jedinci jsou prostě speciálním způsobem jakoby vybíráni a dostávají prachy na svoje volební kampaně a tak dále. Prostě se dostanou v každé zemi, ať je to Burkina Faso, nebo ať je to Česká republika, nebo Peru, se prostě dostanou k moci. A v těchto zemích vlastně mají za úkol uskutečňovat kontrolu. A dle jasnovidných lidí, se kterými jsem se snažil konzultovat svoje nějaké vize, ke kterým jsem dospěl, kterými bych vás nikdy neobtěžoval, jak říkám, tak jsem se snažil konzultovat právě třeba to, co se děje teď v Čechách. Ti lidé říkají, třeba tato věc, ty takzvané restituce, ve skutečnosti obrovská dotace církví, má více důvodů. V prvé řadě je to pokus, jak je možné ještě s námi manipulovat. Protože pokud tohle projde, tak v budoucnu čekejte, že nás budou do zadku kopat stokrát silněji. Jo? Jestli tohle projde, je to jako takový test, co ještě si pašík nechá líbit ve vetříně. Jo? Pokud tohle projde, tak se máme na co těšit. Protože vlastně uspějeme v tom testu jako velmi klidný pašík, kterého nevyvede z míry ani to, když už ten nůž má na krku. To je prý jeden z těch důvodů. Další důvod je zastavení našeho duchovního růstu. Je to pokus zastavit náš duchovní růst. Protože když dáte nějaké organizaci, která něco hlásá, která má nějakou svoji filozofii, která je skrz naskrz lživá, nemá nic společného samozřejmě s Ježíšem Kristem, to by bylo naprosto jako svatokrádežné snad o něčem takovém vůbec uvažovat, že nějaké církve s jejich historií, s jejich osazenstvem homosexuálně pedofilní organizace, která v podstatě je velkou mafií se strašlivou historií, za kterou by se nemusel stydět jakoby ani nacismus, ani komunismus. Takže vlastně tahle ta organizace, samozřejmě jako myslet si, že má něco společného s něčím tak
absolutně nádherným, dokonalým, jako je Kristus, tak to je prostě na pár facek, že jo. To opravdu jako nevím, jak reagovat na to, když vám někdo řekne prostě církev má něco společného s Kristem, no tak jedině toho člověka prostě strašlivě sfackovat asi, aby se probral. Protože takový člověk, to, že nemá mozek, to budiš, ale takový člověk nemůže mít srdce. Totiž nemůže mít srdce. Jo, pokud ten člověk si myslí, že něco totálně ďábelského, něco, co způsobilo v Evropě neuvěřitelné genocidy, kdy byly umučeny miliony lidí a těch nejlepších lidí. Jenom si vezměte takzvané hony na čarodějnice, jo, na nebohé léčitelky, jo, ženy, které ještě v sobě nesly tu starobylou tradici, práce s bylinami a podobně, schopné třeba léčit rukama a tak dále, jasnovidné ženy, a nejen ženy, muži, strašlivá genocida neuvěřitelných rozměrů a další strašlivé zločiny proti lidskosti, no tak jako myslet si nebo vůbec neuvažovat nad touhletou věcí a jenom tupě zopakovat jako to, jo, to je jako od toho Ježíše, no tak jako skutečně to je nablití, že? Něco takového. Každopádně v současné době jde o to teda dotovat mocně, neuvěřitelným způsobem sekty, určité sekty a katolickou církev, aby byl zastaven náš vývoj. Protože když máte hromadu prachu, tak máte moc. Můžete působit na děti, že? Především na děti, na mládež. A tak je to myšleno, že prostě až tyto divné organizace budou mít tu hromadu prachu, tak prostě budou moci působit na děti, na mládež, budou moci jim programovat mozky, vkládat jim do mozku své kódy a tím jakoby bude zastaven náš spirituální růst. My máme to obrovské štěstí, jo, měli jsme a pořád ještě máme teda, pokud tohle neprojde, že právě díky tomu, že obyvatelé Bojohema, že Moravané, Češi, Slezané, nechci tímhletím opravdu vám nějak lézt do zadku, byl bych ten poslední, nechci tím vzbuzovat nějaký nacionalismus, ale my opravdu máme velice čisté energetické pole, velice silné. V rámci Evropy, v rámci celé planety. Je to tak, opravdu je to tak. Máme velmi silné pole. A mnoho lidí je u nás hodně jakoby probuzených, hodně naladěných na skutečného, chcete-li, Boha. Je to dáno mnoha věcmi. Samozřejmě, že i historickým vývojem. Máme to obrovské štěstí, že právě díky tomu, že u nás je tolik lidí blízko Bohu, tak jsme odmítli církve. Čechy vůbec nejsou ateistické, takzvaně. To je nesmysl prostě. Čechy pouze nejsou religiozní, ano, což je skvělé. My máme tak blízko k Bohu, že prostě jsme církve odsunuli, protože máme srdce. Máme prostě aktivní to centrum uprostřed hrudi, to duchovní srdce. A cítíme, že prostě církve nejsou nic od Boha, že nemají nic společného s Bohem nebo s Kristem a podobně. S těmito čistými, překrásnými věcmi. Ale jsou to prostě organizace. Lidské, čistě lidské, lidmi vytvořené organizace, které nestojí za to, abychom se jimi zabývali. Takže jde o to teda zjistit, co ještě jako budeme schopni my jakoby nechat ze sebou udělat, jak budeme laxní. Další věc, zastavit náš spirituální růst, jo, zastavit náš spirituální růst. A další věc, demotivovat naši společnost. Demotivovat ji, protože pokud k těmto restitucím dojde, tak to demotivuje celou naši společnost. V podstatě to bude podobný stav jako po té Bílé hoře. Bude to samozřejmě taky totální destrukce těch polí vytvořených například husitstvím, jo, těch energetických polí, která nás přestanou chránit. Přestanou nás chránit mnozí velcí duchové, kteří zůstávají v tom poli Čech. Teď asi část lidí si opravdu řekne, ten teda blábolí tady v té džungli.
Ale podívejte, třeba se tím zesměšním, já tyto bytosti vidím, můžete mě považovat za cvoka, za debila, já ty bytosti vidím, vnímám je, od dětství je vnímám, snažil jsem se tu schopnost vypnout, nešlo to, takže jsem se s tím musel naučit žít, ano. Ale kdybych je vnímal jenom já, tak o tom samozřejmě pomlčím. Budu spíš hledat pro sebe nějakou vhodnou léku, nějaké léčbu, nějaké medikamenty, nebudu tím nikoho obtěžovat. Jenže ty bytosti vidí každý jasnovidný člověk, každý je vnímá a každé území má své ochranné duchy. A ti velcí duchové, myslete si o tom, co chcete, třeba takový Jan Hus, Jan Žižka, to je jako z Cimrmanova českého nebe, že? Jan Hus, Jan Žižka, jo? Komenský a tak dále. Vypadá to jako fakt nějaká sranda, prostě, ale je to příklad, já prostě říkám jména, která jsou známá, která znáte, samozřejmě většina těch duchů je neznámých, jsou to různí právě ti umučení lidé, kteří vědci umučení církví, ti nejlepší lidé, kteří prostě celý život, ti naši předkové, že jo, kteří v potu, v krvi pracovali, pak jim to všecko sebrala církev a podobně. Donutila je pracovat někde na stavbě nějakých svých honosných sídel a tak dále. Prostě ne všechny duše jdou do dalších inkarnací nebo do nějakých nebí nebo jiných světů. Část duší zůstává na těch územích a hlídá je. A tyhle ty duše mají obrovskou ochrannou funkci, mají obrovský význam. Jsou to jacísi strážci. Každé území je má. Pamatuju si, když jsem poprvé přiletěl do Japonska, tak jsem tam prostě spal na určitém místě, navštívil jsem určité velmi silné místo u Kyoto, starého Kyoto. A tu noc, na tu nikdy nezapomenu, protože mě navštívili desítky těchto duchů, kteří se mi představili jako ochranní duchové Japonska. A teď mi říkali svá jména, protože to byl velmi silný zážitek, tak když jsem se pak vrátil do těla, zase tady do toho futrálku, do skafandříku, tak jsem si to zapsal. Neumím psát jako japonský klikyháky, ale psal jsem si to prostě latinkou, ty jména těch bytostí, ženských, mužských. A 15 z nich jsem potom díky svým japonským přátelům našel v japonské historii, jo, různí básníci, básnířky japonské, staří samurajové, jo, staří politici a tak dále. Jak jsem to mohl vědět, jo? Takže, jenže, jak jsem říkal, kdyby se tohle dělo jenom mně, tak v pořádku, patřím do blázince a adios, ale podobné zkušenosti má spousta jasnovidných lidí, v zásadě všichni. I tady ten prales má velice silné ochranné bytosti. Každé místo na zemi, každý stát, každé území. A my teď odeženeme stovky a tisíce ochranných duchů, kteří nás prostě přestanou hlídat. Skutečně se to stane, pokud prostě tady ten podraz na nás se uskuteční. Takže naše území ztratí silnou ochranu. Protože ti duchové si řeknou, no tak co, tak prostě, když jsou tak blbí, no asi nás nepotřebují, tak ať se učí skrze nějaké těžší lekce. Prostě nepotřebují nás, kašlou na nás, tak jdeme jinam. Nebo jdeme si prostě odpočinout někam do horního astrálu, do světla, k absolutnu a prostě kašlem na to. Ale my máme ty ochranné duchy. Já bych strašně rád, abyste opravdu jakoby pocítili, že tahle ta doba je hodně významná. A zkusme se propojit vnitřně s těmi silnými energetickými poli našich předků, která nás ochraňují. Zkusme se propojit vědomně s těmito mocnými ochrannými duchy. A zkusme nějakým způsobem tu situaci sakra vyřešit. Ať to neprojde, tahle ta věc. Aspoň jedna tahle ta konkrétní šílenost, ať prostě neprojde. Je to významné. Je to jedna konkrétní věc, ale velmi, velmi významná. Ano.
Takže to naše pole prostě hodně to zacvičí s celým tím energetickým polem našeho státu, našeho území. Teďka se nám tady pěkně rozkřičeli arové velcí papoušci, takže snad mě slyšíte. Kéž bychom to zastavili. A věřte, že když to zastavíme, vy to zastavíte, nikdo jiný to samozřejmě nezastaví, jenom ty to zastavíš. Obyvateli Bojohéma, který se teď díváš tady na to video s řečnícím chobotem v pralese. Jedině ty, nikdo jiný. Bohužel, jako jiná možnost fakt není. Je mi líto. Nikdo jiný to za tebe neudělá. Tak zase naopak se vlastně ta energetická pole, která nás chrání, posílí. A spoustu bytostí z hůry to bude motivovat k tomu, aby nám nějakým způsobem pomohli ještě víc, abychom se dostali i z jiných třeba horších sraček, z jiných věcí, ze kterých se musíme ven dostat. Měli bychom získat do svých rukou opět ekonomii, že jo? Skrze ekonomiku z nás dělají otroky. Musíme získat prostě do svých rukou náš stát, naše území a naši ekonomiku. Je to nutný. Bez toho to prostě nepůjde. Můžeme si stavět jakékoliv vzdušné zámky duchovní, ale tohle to je věc, kterou za nás nikdo neudělá. Samozřejmě já osobně nemám nic proti nějaké církvi nebo jiné skupině lidí. Konečně, co je to nějaké náboženství? Náboženství je jako akvárium. Čím ho naplníte, to v něm je. A naplňují ho lidé, že? Já si myslím, že jestli projde tady ta strašlivá věc, ten podraz na nás všech, tady ten obrovský podvod, kterému říká současná rádoby vláda restituce, to bude samozřejmě velice špatné i pro samotné církve, protože ztratí poslední kredit. V nás zbyde ta pachuť té prohry a hlavně ten pocit marnosti a beznaděje, což asi ta elita, jakási elita, která znásilňuje celou tuhletu nebohou planetu, chce, aby v lidech byl ten pocit zmaru, beznaděje, aby už prostě se smířili se vším a už mohli být opravdu vedeni jako nějaké zcela manipulované stádo. Konečně možná, že by sami církevní představitelé měli nahlédnout do Bible, kde je psáno černé na bílém, spíš teda projde velbloud uchem jehly, než nějaký bohatec zasraný do království nebeského. A víte sami, že majetek, velký majetek, snadno získaný hlavně, vlastně podvodem, nečestně získaný majetek, vždycky člověka zkazí. Zkazí to i každou instituci. Udělá jí to ještě horší. S velkým nečestně získaným majetkem jde v ruku v ruce bezcitnost, komplex nadčlověka a další nepoctivosti. Že? Já osobně si myslím, že církev by se měla především čistit. Měla by se čistit a měla by hlavně ze sebe spláchnout všechny ty nesmysly a hrůzy, které se na ní nabalili a zakotvili se v ní, myslím teď katolickou církev, o nějakých sektách vůbec nebudu mluvit, ale které se v ní teda zakotvili, když v podstatě ten skutečný Kristův odkaz z ní zmizel. A to se vlastně stalo už v 6. století našeho letopočtu, že? Kdy všechno v té církvi bylo obrácené doslova na ruby, a byla násilně z církve odstraněna její podstata, tedy především pravda o reinkarnacích, aby církev mohla brát odpustky. Ta strašlivá lež, že zaplatíte nějakému prostě pohlavárovi nějaké organizace a za to půjdete do nebe. Můžete dělat jakákoliv svinstva, cokoliv. Ale zaplatíte pohlavárovi, půjdete do nebe. Pohlavár si samozřejmě mne ručky. A když jakoby by nebyla odstraněna ta pravda o reinkarnaci, protože my se skutečně reinkarnujeme. Samozřejmě, že můžeme po fyzické smrti jít do různých jiných světů, jiných oblastí,
Ale většina z nás se takzvaně reinkarnuje. Tak to skutečně je. Zase není to nějaký ezoterický bábol, je to výsledek řady vědeckých studií. Ty výsledky byly dosažené statistickou cestou, když lidé byli nořeni, lidé, kteří o reinkarnacích většinou nevěděli vůbec nic, do čtvrtého somnambulního stádia hypnózy a vypovídali o tom, co bylo před jejich fyzickým narozením. Čistě zpracováno na základě statistik. Nechci tím říci, že je to něco, v co musíme nutně věřit, ale je to rozhodně velmi, velmi pravděpodobné. A tento jeden ze základních článků křesťanství byl prostě z křesťanství odstraněn. Stejně jako třeba další základní, jeden z těch základních fundamentálních článků, a sice to, že všichni jsme součástí jedné super bytosti. Že všichni jsme součástí Boha, všichni jsme výběžky Boha. Bylo odstraněno všechno to zásadní už v 6. století, v polovině 6. století, zcela násilnými způsoby, o tom můžeme hovořit zase někdy jindy, jak byla církev znásilněna a proč od 6. století neexistuje křesťanství. Od 6. století žádné křesťanství neexistuje. Nic takového není. To se snažili obnovit husiti. Ti se to snažili obnovit. A nebo kataři. Ti se to snažili obnovit taky. A někteří jiní, třeba bogomilové na Balkáně, a jiná hnutí, ta se snažila vrátit k tomu Kristu, k tomu Bohu. Ale jinak od 6. století ta mainstreamová linie, ta oficiální, to žádné křesťanství není. To je prostě jakýsi podivný, pohanský, temný kult, který nemá ani s Kristem, ani s Bohem samozřejmě absolutně nic společného. A všechno to zásadní bylo z toho křesťanství odstraněno. Samozřejmě v současné době by nejvíc církvím prospělo to, kdyby financovali sebe sama jenom oni. Kdo jiný, pro Boha, kdo mě dá 80 miliard, no co 80 miliard, kdo mi dá 10 tisíc dolarů za nic, kdo mi dá stovku za nic, ano. Snažíme se tady zachraňovat poslední kusy čistý džungle na planetě Zemi, poslední kousky, rveme se o ně, jo, poslední kousíčky džungle. Nikdo nám na to nedá nic, nic. A nějaké organizaci, která hlásá lži, nesmysly, kraviny, a kterou nikdo nechce hlavně, kdyby chtěla většina obyvatelstva, budiž, dejte jí všechno, dejte jí celou Českou republiku, jí dejte. Všecko jí dejte. Jo? Můžete dobrovolně se stát znova nevolníky, ale nikdo jí nechce. A téhleté organizaci někdo dá 80 miliard a ještě teda značnou část území České republiky a někomu jinému, kdo třeba se snaží chránit prales nebo dělá něco užitečného, prostě cokoliv, nějaká jiná organizace, jakákoliv prostě organizace, naprosto jakákoliv, která dělá něco užitečného pro lidi, tak ta dostane co, že? Jak to říci slušně. Což je naprosto šílené. Naprosto šílené. A je to výsměch každému člověku, každému, kdo něco dělá, že jo, kdo vytváří nějaké statky, hmotné, duchovní, jakékoliv statky. Je to jako když někomu prostě naplivete do ksichtu, otevřeně. Tak jinak se to říct nedá. Takže církev by měla být co nejchučší samozřejmě jednak, ať si vzpomíná toho velblouda, že, v uchu jehly. Měla by se financovat samozřejmě zásadně sama. Proč by měl financovat pro Boha někdo jiný? A už ta sama idea je naprosto absurdní. A měla by se očistit, měla by se vrátit skutečně ke Kristu a k Bohu, to jest před to 6. století, kdy prostě tam došlo k totálnímu zvratu a kdy přestalo křesťanství existovat. I když teda pak byly snahy ho obnovit. Ano, několik snah, v podstatě všechny skončily tak, že byly utopené v krvi. Tím hlavním proudem, tím temným pohanským proudem, který nebyl nic jiného než kult zlata, kult mamonu a ovládání lidí, nebohých lidí a vraždění. Nic jiného to nebylo, opravdu ne. Samozřejmě výjimky se najdou všude, byli i slušní fašisti, ale jaksi to bychom opravdu nikam nedospěli, kdybychom uvažovali tímto způsobem. Jo? Takže jde o to
abychom nějakým způsobem pročistili v tomhletom směru asi naše území. Ale tohle to se děje všude, na celé planetě. Po celé planetě se to děje. Kdy hrstka lidí ovládá ten zbytek. Takže v prvé řadě musíme získat kontrolu nad tím mechanismem, pomocí kterého se dostávají k vládě lidé. To je naprosto nezbytná věc a tento systém, ano, ten mechanismus, jak se dostávají k vládě lidé, musí být opravdu změněn. Skutečně musí být změněn, protože potom nelze hovořit už o nějaké demokracii, ale opravdu jen o jakési absurdní demonokracii, kde vládne malá skupina zlodějů. Malá skupina lidí, kteří všichni o nich víme, že jsou to zloději. Ano, ale ti lidé dál vládnou, mohou dělat naprosto cokoliv. Já věřím, že se nám to podaří, protože žijeme ve zlomové době a možná to působí směšně na klasicky materialisticky orientované lidi, ale i tady odtud z Amazonie se dá působit. Odkudkoliv se dá působit. A i tady se dá udělat v tomhletom směru nějaká práce. Takže uvidíme. A samozřejmě musíme tedy dostat zpět svoji ekonomiku. Není možné dál nechat naše území Bojohema rozkrádat. Není možné dál ho v podstatě odevzdávat silám, které to s námi rozhodně nemyslí nějak dobře. A tedy věřím, že v našem Bojohemu opravdu převládnou lidé, kteří jsou nejen láskyplní, ale jsou taky silní. Totiž to zlo se dobro vysmívá, pokud to dobro se krčí v koutku, jo, s nějakým rozpačitým úsměvem. Dobro nemůže být bezzubé, ano, v tomto světě. Dobro se taky musí umět bránit, jinak ho to zlo prostě sežere, ještě se mu vysměje. Takže věřím, že ta doba nastává, že lidé, kteří jsou zároveň láskyplní, ale zároveň taky silní, budou schopní tohleto zastavit. Budou schopní zcela změnit ten způsob, jakým řídíme své životy, zatím je v podstatě neřídíme. Odevzdali jsme to řízení komusi naprosto jinému. Ale budeme schopni opět své životy začít řídit. Už jenom to, že v to věříte, tak tím už to vlastně podporujete. Proto vás prosím, nepropadejte malomyslnosti, ale uvědomte si, že jste sakramentsky silní, že každý z vás je velice, velice silná bytost. Nesmírně silná bytost. Šamani tady v pralese říkají, vy nejste lidé, myslím jako obecně říkají lidem. Vy nejste lidé, vy jste runa. Runa to je něco jako duše. Tady v jazyce kečua, ujalo se to i u jiných etnik, rozšířili to inkové, ten pojem runa. A runa to je něco jako bytostná podstata. Bytostná podstata člověka. A šamani tvrdí, tato bytostná podstata je strašně silná. Jo? Má v sobě sílu atomový pumy. Je to strašně silná energie a každý z nás je tato energie. Každý z nás je tato bytost runa, která přišla od někud, prostě z kosmu, z nebes. Přišla na tuto planetu a teď je tady v těle. Je to prostě pro nás takový jakýsi trenažer, kosmická posilovna, něco takového. Jsme tady v tělech, můžete si o tom myslet, co chcete. To je prostě způsob, jak zdejší indiánští šamani vidí svět. A já věřím, že skutečně každý z nás je velice, velice silná bytost, která dokáže měnit realitu. A samozřejmě, že když se propojíme jakýmkoliv způsobem, tak se ta síla násobí. A
je, vzniká něco nepřemožitelného, něco nesmírně, nesmírně mocného. No, už se nám sešeřilo, takže já vám všem děkuji za vaši trpělivost, že jste to všechno shledli až do tohoto momentu. Mějte se všichni moc krásně, ať vám tam neumrznou zadky v těch mrazech, a přeju vám to vše krásné. Realizujte to všechno, co v sobě nosíte. No a adios.